Co se stalo? Nic. Kubo, víš, proč Jehova chce, aby jsme mluvili pravdu? Stavíš tím most mezi sebou a svými kamarády. Když lžeš, nemůžou ti věřit. A možná s tebou nebudou chtít kamarádit. Ale tati, co když je to jenom malá lež? Každá lež je špatná. I ta malá. Jedna lež vede k druhé a způsobí velkou škodu. Vzpomeneš si, kdo řekl první lež? Satán? Správně. A lhal někdy Ježíš? Komu se chceš podobat? Chci být jako Ježíš. To jsem rád. Takže, co se stalo? Rozbil jsem vázu. Omylem. Naboural jsem s letadlem. Děkuju, že jsi mi řekl pravdu. Když se ti něco takového stane příště, co uděláš? Řeknu pravdu. A můžu se omluvit mamince? Dobrý nápad. Pojď za ní hned a pak pozbíráme ty střepy.